Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 0 až 15A, strana 5, cvičení 1. přečteme si zadání. přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Matýsek mi tady na velkém pergamenu něco vysvětluje. To bude něco důležitého. Matýsku, jak to je? Tak Matýsek ukazuje a čte: Lucie maluje masky, namaluje deset vodníků a jednoho piráta. Zal si tušku, ukázal na deset vodníků: jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, namaloval deset prázdných koleček, jako deset vodníků a zapsal číslo 10 a jeden pirát, jedno plné kolečko, zapsal jedničku a teď to spočítal. 10 plus jedna rovná se jedenáct. Výborně. Tak, teď tomu rozumím. Takže to jdeme udělat jako on. Nejdřív přečti. Lucie maluje masky, namaluje Deset vodníků a jednoho piráta. Co ta otázka? Hmm, kolik namaluje Lucie masek dohromady? Takže deset prázdných koleček je jako deset čeho vodníků. Už to budu mít. Ano, tady je desítková čárka. A jeden pirát. Zapíšeme příklad. 10 plus 1 rovná se 11 a já odpovídám, Lucie namaluje 11 masek. Zkusíme ještě jeden řádek. Adam maluje masky. Namaluje 10 vodníků a dva piráty. Kolik masek namaluje Adam? S názorním kolečky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to jsou vodníci. A teď ty piráti 2. 1, 2. Příklad 10 plus 2 rovná se 12. Adam namaluje 12 masek. Další tři řádky už zvládnete sami, tohle není těžké. Dejte se do práce.